Můj šéf vás toho starého baráku rád zbaví. Co na to říkáte? Jdi se bodnout, hippíku! Když to tenhle děda přežene z balonky, může začít to pravé dobrodružství. Jsme na naší cestě. Zdravím, pane Fredrichte, to jsem já, Raso. Co tady děláš, ty prštěny kluku? Z hůru do oblak. Příští pátek na Nova Cinema.